Ještě než si pustíme tohleto video, tak já jsem to video ani nesestříhával, nechával jsem to takhle, abyste opravdu slyšeli ten silný vítr a jak se bude chovat tenhle ten mikrofon. Další věc, která je, jak jsem říkal, 100 metrů, nebylo to 100 metrů, bylo to daleko míň, ale prostě já jsem to myslel tak, že opravdu má ten mikrofon dosah 100 metrů. Zdraví vás Jarda, vítejte u tohletoho videa, takže tady už mám takhle krásně ten mikrofon, neboli tu zadní část a právě vyzkouším ohledně toho mikrofonu, takže dám to tady takhle do toho telefonu. Nastavíme, protože jak jsem říkal, oblíbil jsem se tady DJI Osmo 4. Dám automatický rating, všechno je nastavený, mikrofon by teďka měl být a vyzkoušíme to. Pokud budu stát tady takhle a takhle mámu, tak senzor už to zabral. Tak a teďka už byste mě měli slyšet úplně normálně. Gendiku. Tak a teďka už byste mě měli slyšet úplně normálně díky tady tomu mikrofonu. Kamera vlastně trackuje, takže i když se takhle otočím, já nevím, něco se stalo, protože kamera mě netrackuje, nevím proč. Ale jo, funguje to. Akorát jak jsem byl tak daleko, tak to nešlo samo. A když se teda budu takhle zdalovat, tak jsem zvědavý, jestli ten zvuk bude pořád stejný, protože tato úroveň je opravdu zhruba cca těch, jak jsem říkal, kolem 100 metrů. Takže jdeme, dojdeme tady až takhle krásně na konec. Pěkně teda fouká, takže jsem zvědavý, jak to bude slyšet, ale myslím si, že to nebude zase až tak strašně jakoby hrozný. No a pokud takhle budu chodit a něco vám ukazovat, tak vlastně stejně všechno bych dělal cca tak na ty, dejme tomu, 3, max 4 metry, takže si myslím, že to bude úplně v klidu, naprosto fungovat a tím dnešní test vlastně můžu krásně ukončit, protože mám po delší době volno, tak jsem se rozhodl, že budu prostě fotit. Takže se zatím mějte a pro dnešní test to bylo všechno. Čau. Ale ono mě to pořád a pořád sleduje. Já to musím vypnout.